Včera ten běh úplně nedopad podle mých představ, ale nový den, nová naděje, ranní běh s půlkempem. Let's go! Čau, tady Emil, pátek, nový den, jdeme na to! Hotovo, krása s bootcampem. Po včerejší depresi tohle bylo trošku pozitivnější. Noha samozřejmě bolí, ale dneska jsem to přeběhnul, včera se mi to nepodařilo. Tak věřím, že na maraton to přeběhnu. Sluníčko, energie, to bude dobrý. Rozhodl jsem se, že poběžím normálně s půllitrovým pitím na začátku, tak jdu do Decathlonu si ho koupit. Než se rozkoukám, tak budu mít v klidu to pití, se kterým jsem zvyklý běhat. Když mi to bude vadit, tak to zahodím a pak začnu používat ty občerstvovací stanice. Taky jsem se rozhodl, že důležitý budou první 5 km. Noha je v rozkladu, ale když to rozběhnu a překonám ten začátek, tak pak věřím, že to nějak bude. A hlavně pak nesmím zastavovat, protože už se nerozběhnu. To byla rychlá, úspěšná akce, tak co mám rád, tak jdu zase domů rehabilitovat. Nejhorší, jak jsem teď trošku upadl do deprese kvůli tomu mým zranění, tak si myslím, že nevěnuju té přípravě úplně takovou pozornost, jako bych věnoval, kdybych byl zdravý. A to je chyba, protože když se na ten start postavím, tak to stejně musím nějak uběhnout. Takže teď trošku musím zase se uklidnit, začít pořádně pít, začít pořádně jíst, abych i přes ty bolístky byl ready těch 42 kilometrů nějak absolvovat. Od rána proběh klasicky jenom spánek, prostě ty odpoledne nezvládám a musím si na chvilku lehnout. Piju hodně, žeru hodně, v podstatě co mi přijde pod ruku, tak to do sebe narvu. Hlavně ty sacharidy, aspoň doufám. Protahuju válečku, klasika, jako každý den. Pomalu a jistě si musím připravit věci na neděli, ať pak nemám zbytečný nervy. Já bydlím kousek od startu, takže teď uvažuju, jestli teda půjdu rovnou závodním a rovnou na start, nebo si tam odložím nějaký baťůžek s věcma pak po doběhu, asi by to bylo rozumný, plus že nějakou mikinu čepici, protože ráno bude chladno, pak už bude vedro. Gely budu mít v kapse, mobil budu mít v kapce, na který budu pomocí stravy měřit, plus i ten Adidas Running si zapnu, snad se mi nevybije mobil, protože 42 km je dost, to by bylo nepříjemný, ale tak chip time bude vždycky tam. Asi si normálně na mobilu pustím i stopky až od startu, abych přibližně věděl, jak to běžím, že ta strava může ukazovat do víco, bude tam hodně lidí, ta GPSka blbne. Pořád je moje strategie, co jsem si vymyslel, platná, to znamená první 2-3 km prostě pojedu freestyle, nebudu vůbec řešit nějaký mezičasy, časy, spíš si budu hledat pozici v balíku, budu se snažit moc nebrečet kvůli těm svým bolístkám a pak teda zaploudu do toho tempa 4:40, když třeba to bude hodně bolet ta noha, tak to začnu trochu pomalejc. Poběžím jenom v šortkách, tričku a nebudu mít čepici, bude vedro, tak se budu asi potit hodně, bude mi to týct po plešce, co se dá dělat. Ráno si dám snídaní jako vždycky, vstanu třeba 3 hodiny před startem závodu, startuju z koridoru C, grup C, tak jestli tam někdo budete taky a uvidíte mě, tak se nebojte za mnou přijít, pozdravíme se, aspoň před startem povzbudíme, budu to muset brzdit, prostě forma je pryč, spíš budu v módu hlavně to doběhnout. Těším se na to, poběží se v místech, kde běhám každý den, Karlův most, po nábřeží, všechno znám, takže to mě přijde si myslím docela vtipný, jenom na pár místech jsem neběžel, takže budu snažit užívat atmosféru, nasávat energii od vás všech, od diváků, od závodníků a nemyslet na tu debilní nohu. Ale do příště jsem moudřejší. Vyzkoušeno za vás, nesmíte to přehánět. Tohle video bude asi poslední, který vyjde před samotným závodem, takže přeju všem hodně štěstí, ať vám vyjdou všechny vaše plány a útoky na osobní rekordy nebo na časy, který si přejete. To samý platí pro mě. Vyvrcholení série a jednoho naivního tréninku na maraton. Posledních pár hodin do startu. V rámci možností vám přeju hezký spánek a silný nohy na zítra. Byla to jízda, tak to pojďme zítra uzavřít. Let's go!